Když jsem si připustila, že jsem opravdu vážně nemocná, tak to trvalo několik řádků let, kdy jsem se stále jenom přemáhala a snažila jsem se to ovlivnit vlastní vůli, ale když už potom to nešlo, přestala jsem úplně spát a mé problémy vyústily v to, že opravdu bych byla schopná si sáhnout na život, tak jsem poprosila o odbornou pomoc. Tehdy si mě vzala do péče paní primářka Kadlecová, která mě začala velmi dobře léčit a nabídla mi tehdy hospitalizaci. Další problémy byly takové, že jsem se předčasně probouzela, měla jsem poruchy spánku, nechutenství, potom jsem měla nadměrné právě přejídání, vždycky, když jakoby mi nervy trochu povolily. Největším problémem byl ten, že jsem prostě nechtěla žít a chtěla jsem si něco už udělat. Americký spisovatel William Styron, který se proslavil především svým románem Sofijina volba, věnoval svou knihu Viditelná temnota popisu svého vlastního boje se zákeřnou depresí. V knize například píše: Deprese je porucha duševního ustrojení tak záhadně bolestivá a nepostižitelná ve způsobu, jakým se projevuje vlastnímu subjektu, že se blíží hranici, kde končí veškerá možnost popisu. Proto také zůstává téměř mimo dosah chápání těch, kteří ji neprodělali v oné drastické podobě. Já sám jsem si pod tím dřív taky představoval jako většina lidí jenom nějakou špatnou jakousi náladu nebo nějaký stav mrzutosti. A lidi, kteří tvrdili, že mají depresi, tak jsem se jim snažil rádoby pomáhat slovy: to zvládneš, pojď, zabojuj. Jenže až když člověk vlastně sám onemocní depresí, jakožto takovou, která s tím stavem špatné nálady a mrzutosti a té rozladěnosti, kterou prakticky každý z nás, než zažije pravou depresi, označuje právě tu depresí, tak jsem zjistil, že je to o něčem jiným, že člověk prostě se musí přemlouvat k tomu, aby ráno vstal vůbec z postele, nic se mu nechce, trpí myšlenkama, že je spíš na škodu svému okolí. Je hluboký omyl považovat depresi za špatnou náladu, tu klinicky diagnostikovanou depresi, protože to není špatná nálada a není to už v moci toho depresivního člověka, aby to sám zvládnul. Prostě je to nemoc, jako zlomenina nohy nebo zlomenina ruky, vypíchnutý oko. Člověk je v podstatě v tu chvíli bezmocný, dá se říct. Lidé, kteří depresí netrpí, tak vůbec neví, o co vlastně se jedná, co vlastně ten člověk prožívá v té depresi. Moje deprese spočívá v tom, že já, když ráno vstanu, tak pro mě je problém prostě dojít do koupelny, stát z postele, vyčistit si zuby, připravit si snídani, obléknout se a neustále prostě mě to táhne pořád nazpátek do postele, pořád bych jenom spala, bojím se, trpím úzkostí a myslím si, že ten den vůbec nezvládnu. Nejsem schopná se dojít nakoupit, potom si třeba uvařit a vůbec třeba dojít vyřídit něco do banky nebo někam na nějaký úřad. Člověk, když trpí depresí, tak je vlastně nemocné celé tělo. Je to obrovská bolest, obrovská trýzeň, obrovský zármutek, smutek. Takový člověk se cítí hrozně sklíčený, nešťastný a většinou mu vůbec nic nepomáhá. Snaží se třeba poslouchat hudbu nebo dělá věci, které má rád, jde třeba na procházku, ale většinou nic mu nepomáhá, je prostě uzavřený sám v tom svém světě a neustále se trápí a každá minuta je pro něj jako pro normálního člověka dlouhá 1 hodina. Když trpím depresí, tak to není pouze duševní bolest, ale je to hlavně i fyzická. Třeba když mám úzkost, tak mi strašně brní nervy, hrozná bolest v žaludku, tíseň na hrudi, špatně se mi dýchá a strašně mě bolí nervy. Prostě, když to takhle řeknu, je to obrovská bolest. Tak deprese má velkou výhodu, že je takřka 100%, ve 100% úplně léčitelná
A vlastně to, jak se léčila dříve, nebo ty úzkostné stavy, které se léčily dříve různými návykovými léky, tak dneska máme velkou výhodu, že existují antidepresiva, která jsou bezpečná, účinná, nevytváří závislost a jsou taková jako pohodlná na užívání, takže je možné s nimi řídit auto, nevyvolávají útlum, mají minimum nežádoucích účinků, anebo pokud se ty účinky objeví, tak vlastně můžeme zvolit nějaké jiné antidepresivum z jiné skupiny a ten pacient by vlastně se měl dostat do úplně normálního stavu. U té deprese je důležité, aby vlastně došlo k 100% remisi, aby nezůstaly vůbec žádné zbytky té nemoci, protože pak je naděje, že se nebude opakovat. Tak co by měli lidi, kteří nikdy netrpěli depresí, vědět? Asi to, že to není jenom o té náladě prostě, ale že to má i důsledky, co se mozkové činnosti týče. Člověk není schopný nějakého souvislého uvažování nebo udržet myšlenku. Pořád se mu tam honí nějaký myšlenky špatný, který by tam mít neměl, nebo myšlenky na to, jak je zbytečný, utápí se v té depresi. Z toho pak třeba člověk ani nejí. Týden jsem nejedl, za týden jsem naspal 10 hodin. To člověka čím dál tím víc a víc vyšťavuje, ubírá mu to energii a tím víc potom bod člověk dělá, tím víc si připadá neschopný a tím méně schopný řešit nějaké životní problémy a být normálně plnohodnotným členem společnosti. Pokud je člověk unavený i jenom z té samotné stále se neměnící nálady, nebo má pocit už potom úzkosti a stažený hrudník a třas a pak i ve spojitosti s tím málo jídlem nemá ani chuť na nějaký fyzický pohyb, který by mu vyplavil třeba nějaké ty endorfiny a trochu pomohl. Prostě to člověka srazí na kolena jako kovadlina a každý den na tu kovadlinku přibývá jedno závažíčko za druhým. A tyhle ty stavy, kterým člověk trpí, tak netrvají minutu, netrvají hodinu ani dny, ale trvají bohužel někdy i týdny a člověk je už tak sežranej tou nemocí a tak cítí se tak bezmocně, že vůbec neví, kdy ta bolest skončí prostě. Ležel jsem dobrých 6 hodin bez hnutí a doslova ochrnutý. Tupě jsem zíral do stropu a čekal, až večer přijde okamžik, kdy můj kříž záhadně povolí natolik, abych se donutil spolknout trochu jídla a pak zas, jak automat, usiloval o pár hodin spánku. Já sám jsem dřív odsuzoval lidi, kteří trpěli depresema jako slabochy, že nejsou schopni se vyrovnat se svými problémy, jakožto sportovec, atlet zvyklý bojovat na krev až do konce. Ale až když jsem tu depresi dostal sám, tak jsem vlastně pochopil, že po těch měsících strádání, kdy člověk nespí, nejí, ho to opravdu může dohnat až na samou hranici. Ta samotná neměnná, zoufalá, příšerná nálada, kdy je člověku zle, člověka opravdu může dohnat až k té sebevraždě. A ač sám dříve vrcholový sportovec zvyklý fakt bojovat, prostě dokud ještě to trošičku jde a jakože to podle mě jde vždycky, tak jsem si na ten život sáhnul a podřídil jsem si žíly. A v momentě, kdy jsem prořízl tu velkou žílu a začal ze mě unikat život těma silnýma stříkancema krve do rytmu srdce, tak jsem si jenom opřel
Všechno to ze mě spadlo. Povzdech jsem si, řekl jsem si, a je to, už budu mít klid. Pohodlně jsem se opřel, zapálil jsem si cigáro a čekal. Pokud mezi mými blízkými, mezi lidmi, který mám rád, se objeví někdo, koho potkala deprese jako nemoc, tak bych měl v sobě najít co nejvíce laskavosti. To je blízkost, laskavost, pochopení, sdílení. To je to, co ten člověk potřebuje. Ten můj blízký člověk není líný. Pokud trpí smutkem, není to problém jeho charakteru. On to opravdu nemůže ovládat a neměl bych ho tak brát. Myslím si, že vůbec není dobré na toho člověka útočit v tom směru, že ty se musíš sebrat, ty se musíš postavit na nohy, neflákej se v tom svém smutku. Ne, toto bych se naopak dopustil křivdy, ještě bych mu to stížil nesmyslnými pocity viny. Člověk v depresi jako nemoci nemůže sám. Velmi často nemá prostě smysl vyburcovávat vůli. Je dobré v té situaci ho ubezpečit, že i jeho nemoc není jeho vina, že jde skutečně o nemoc a co je obzvlášť důležité, že jde o nemoc, která se dá léčit, která má svůj konec. Být s ním a věřit mu. Kdyby deprese neměla konce, pak by sebevražda skutečně byla jediným lékem. Deprese však lidského ducha nerozdrtí. To je pravda, bez příměsi falše nebo klamné naděje. Všichni muži i ženy, kteří se z téhle choroby dostali, a je jich bezpočet, mohou dosvědčit patrně jedinou spásonosnou přednost deprese. Je přemožitelná.